Vítejte u první listopadové sportky. Je neděle a já jsem rád, že se opět vidíme. A věřím, že někomu z vás dnes uděláme radost podobě vylosovaných čísel, která jste si vsadili. S novým měsícem přichází i nová naděje na výhru, tak doufám, že pokud vám to ve sportce nevyšlo v říjnu, tak v listopadu tomu bude právě naopak. Stačí štěstí naproti a vsadit si. No a nejlépe si vsadit plný tiket, protože to je vstupenka k nejvyšší výhře. Například v pátek jste měli šanci vyhrát halloweenský milion a tak dnes gratulujeme výherci do Moravskoslezského kraje. Příště můžeme gratulovat i vám, protože v super jackpotu máme 76 milionů 300 tisíc korun. Pojďme si o ně zahrát. V tomto týdnu máme díky sportce už 2 milionáře a já věřím, že na konci losování se budeme radovat z mnoha dalších nových milionářů. Pojďme se podívat na první vylosované číslo prvního tahu. Je tady 48. 6. 7. 28. 31. 44. A dodatkové číslo je 34. Před námi je druhý tah a možnost další vysoké výhry. I přesto, že dnes 1. listopadu byly prodejní místa, kde jste si mohli sportku vsadit zavřená, využili jste online sázení. Prostě jste si nenechali ujít příležitost, jak vyhrát hodně peněz. Tady už jsou čísla druhého tahu. 1. 28. 23. 10, 30, nechybí ani 13 a dodatkové číslo je 36. Jaké šestičíslí vylosujeme v šanci? Pojďme se podívat. Celé dnešní losování, včetně šance, kontroluje notář. Čekáme na 6 vylosovaných čísel. 405, 623. Pojďme se společně podívat, jaké částky jste dnes vyhrávali. V prvním tahu padla nejvyšší výhra přes 33 tisíc korun. Jak dopadl druhý tah? Tady máme nejvyšší výhru přes 22 tisíc korun. A jaký super jackpot budeme hrát příště, tedy už ve středu? Těšme se na 79 milionů 700 tisíc korun. Dámy a pánové, vsaďte si i příště, stojí to za to. Hezký večer.